vysílání uvidíte. Kola pro Afriku. Slavnost svatého Jana Nepomuckého v Nesovicích. Koncert žáků hudebního oboru v základní umělecké škole Artura Nikyše Bučovice. Háčkovaná móda v Bučovickém zámku. Střelby mysliveckého sdružení Borovec. Mistrovské utkání v tenisu. Mistrovské utkání ve volejbalu. 95 let bučovického fotbalu. Mistrovské utkání ve fotbalu FC Bučovice TJ Dražovice. Kulturní a sportovní pozvánku.